Často také zájemci o studium historie zaměňují dva pojmy, a sice historii a dějepis. A k tomu je potřeba ještě přidat třetí termín, a sice minulost. V zásadě platí, že minulost je vše, co se kdy odehrálo. Historie je to, co je zkoumatelné, tedy našimi prostředky, a dějepis je to, co historikové píší, když vykládají minulost. V dnešní době se ale dějepisu přikládá spíše takový pejorativní význam. Nakonec ono to plyne ze slova samotného, že se popisují nějaké dějiny, což svádí k nějaké představě, že dějepis je vlastně prostý popis nějaké reality, nějaké skutečnosti. A proto také na studium historie často míří nikoliv skuteční zájemci o minulost, ale spíše lidé, mladí lidé, kteří si uvědomili na středních školách, že jim nejde třeba matematika, nebo fyzika, nebo chemie, že se jim dělá špatně při pohledu na krev, to znamená, je vyloučena kariéra v oblasti lékařských věd, a tak si říkají, že se prostě holt nějaké ty letopočty naučí. Ovšem není nic vzdálenějšího realitě, než právě představa, že se na vysoké škole doplní nějaké letopočty, nějaká data, nějaké údaje. Ve skutečnosti studium historie, a tím se znovu vracíme na začátek, je založeno na kritice a interpretaci pramenů, kritickém pohledu na to, co nám tyto prameny říkají, a my jako historikové nezkoumáme události samotné, ale zkoumáme řetězce příčin a následků, to znamená studujeme kauzalitu. Jinými slovy, klademe si nikoliv jenom, co se stalo, otázku, co se stalo, ale také proč k té či oné události došlo, případně jaká ta či ona událost měla následky pro další vývoj. Ať už v rozměru místním, regionálním, tak národním, nebo dokonce i celoevropském. Další slabinou, se kterou se tady potýkáme, je nepřesný slovník. Studenti sem přicházejí s představou, že všechny informace o minulosti lze získat ze zdrojů. Pravda, zdroj je téma, zdroj je termín, který se používá, dokonce se objevuje i v některých vědách, ale historikové a historické vědy zásadně rozlišují mezi prameny a mezi literaturou. Zatímco pramen je informace, která vypovídá o době svého vzniku, to znamená, může to být středověká listina, může to být mince, může to být nějaký hrnec, může to být oděv nebo nějaká zbraň. Potom literatura už je kritické zpracování výpovědí různých historických pramenů do nějakého příběhu. Velmi zjednodušeně řečeno, prameny historik používá k tomu, aby mohl napsat literaturu.